Takže dobrý večer, dámy a pánové. Já bych chtěl nejdřív se vyjádřit celkově té situaci, co se stalo včera ve sněmovně a k jednání s hejtmany. Já bych zásadně chtěl odmítnout tvrzení opozice, že jsem se nesnažil vyjednávat. Není to pravda. Už minulou neděli já jsem jednal s panem Bartošem a s panem Rakušanem a obdrželi jsme materiál, který jsem postoupil kolegům ve vládě a některé body jsme už i tento týden v pondělí na vládě projednávali, i například tu takzvanou izolačku. A já jsem se domníval, že když teda opozice mě oslovila, a to bylo poprvé oficiálně, protože to oslovování přes média já neberu vážně, když někdo něco napíše na Twitter, tak to skutečně není komunikace. No a výsledek bylo, že si kolegové Bartoš a Rakušan dali tiskovou konferenci, kde to okomentovali, napsali několik tweetů a zároveň jsme se domluvili, že v úterý budeme pokračovat na základě žádosti pana Jurečky. A to se i stalo. Ale žádné konkrétní návrhy, jak stále opozice o tom mluvila, že něco konkrétně navrhuje, nepadly. A my jsme znovu potom večer, ve středu večer jsem znovu oslovil opozici, hlavně KDU, potom vlastně spojení Spolu, to znamená ODS, TOP 09, a požádal jsem znovu o setkání ve čtvrtek 8:30 ráno. A věřte mi, že jsem udělal maximum pro to, abych přesvědčil opozici, že v případě neschválení nouzového stavu dochází skutečně k ohrožení našeho boje proti COVID-19, proti pandemii, ohrožení našeho celého zdravotního systému, ohrožení životu našich spoluobčanů. A následně začala schůze a já jsem se postavil mikrofonu a požádal jsem o hodinovou přestávku. Ta se prodlouží na 2 hodiny. A znovu jsem apeloval a žádal o podporu, protože není možné vázat náš boj s COVID-19 na různé politické záměry, na různé vyjednávání o nějakých kompenzacích. To není možné. To můžeme dělat v rámci rozpočtu nebo v rámci debaty o legislativních návrzích. Na tom jednání pan Rakušan navrhl, protože pan Farský řekl, že nejsem důvěryhodný, přitom to bylo poprvé, co jsem s ním jednal, aby o tom rozhodla vláda. Já jsem řekl, ano, já okamžitě zvolám vládu a vláda rozhodne o tom, že se zavážeme, pokud nám opozice dá 14 dnů na to, aby jsme se domluvili na charakteru epidemiologických opatření, na legislativě a taky i na rozpočtu. Není možné navrhovat rozpočtové opatření bez toho, aby jsme měli na to zdroje. Takže dopadlo to jak vždycky. Zase tweety, zase tiskové konference a tyto lidé nemají vůbec zájem o to, aby se s námi domluvili. Jsem o tom přesvědčen, opakuje se to stále dokola, tweety, urážky, dehonestace, ponižování. To je styl vyjednávání opozice ve sněmovně. A to, že se nakonec vymluvili i na SPD, které nikdy nepřipustilo vyjednávání, tak to taky svědčí o tom alibismu. Takže to je ta část ohledně toho, co se stalo včera. A my jsme dnes měli jednání s hejtmany a my s hejtmany mluvíme každý týden. My mluvíme o očkování hlavně, o opatřeních, o nasazení armády, o dispečingu vlastně pacientů, o převozu pacientů v rámci národního dispečingu, ohledně kapacit lůžek. A já myslím, že i když samozřejmě jsme z různých politických stran, tak ta spolupráce funguje. A i dnes to jednání trvalo více než 2 hodiny a bylo velice konstruktivní. A
Myslím si, že jsme, byla tam celá vláda, všichni hejtmani a myslím, že jsme si vysvětlili různé věci. A pro nás vlastně z hlediska legislativy, my se nemůžeme dovolit obejít zákony, obejít sněmovnu a vlastně požádat znovu o nouzový stav nebo rozhodnout o nouzovém stavu. Není to možné a samozřejmě by to okamžitě ústavní soud zrušil. Takže to jediné řešení je podle zákona o krizovém řízení, kde vlastně hejtman, pokud vzniká ohrožení v rámci stavu nebezpečí, může požádat vládu o vyhlášení nouzového stavu. Takže to je to jediné legislativní řešení, které máme na stole a které je vlastně jediná možnost pokračování nouzového stavu. Dnes vláda projednala ty opatření, které by nastaly, pokud teda skončí ten nouzový stav v neděli o půlnoci, které jsou čistě jedině na základě zákona o bezpečnosti zdraví, které jsou v kompetenci ministerstva zdravotnictví. A my samozřejmě čekáme, jestli dojde k té dohodě. My jsme se domluvili na pokračování jednání s hejtmany. Zítra večer budeme pokračovat prostřednictvím videokonference. My jsme jednali velice detailně, mluvili jsme o tom, co se mění, jak se mění. A já musím ocenit to jednání. To skutečně je konstruktivní jednání. To není napadání mé osoby, jak se to děje v případě opozice, kde i na mikrofon mě někteří poslanci uráželi. Mluvil jsem šílenec a tak dále. Nechci to ani opakovat. Takže tam je to jednoznačné. Ve sněmovně není zájem. Ty různé prohlášení teď neberu vážně, protože včera byla možnost. A já jsem udělal maximum pro to, aby jsme se domluvili. Takže hejtmani jednají s námi. Někteří už se vyjádřili, že chtějí požádat vládu v rámci tohoto zákona o ten stav nouze. Zítra budeme pokračovat a samozřejmě to rozhodnutí musí padnout nejpozději si v neděli dopoledne. Já bych chtěl při této příležitosti skutečně říct, že i v případě, že by nouzový stav skončil, to neznamená, že jsme porazili COVID-19. Není to tak. Bohužel ta situace je vážná. Nemocnice, ten stav hospitalizovaných se nějak zásadně nemění. Vlastně přešlapujeme na místě z hlediska i počtu pacientů na jednotkách intenzivní péče. A mě velice mrzí a mi to strašně líto, že COVID-19 se stal součástí politického boje bez ohledu na to, že skutečně se jedná o ohrožení zdraví všech našich spoluobčanů. Já tomu skutečně nerozumím. Proč takhle to včera proběhlo? Proč nebyla opozice ochotná nás vyslyšet tak, jak to probíhá s hejtmany? Takže já doufám, že zítra pokročíme v tom jednání s hejtmany, že oni k tomu přistupují velice zodpovědně. Ta debata je velice konkrétní, velice konstruktivní a vysvětlujeme, že se nedá očekávat nějaké zásadní změna těch opatření, ale budeme o tom diskutovat. A samozřejmě pokud by skončil nouzový stav, no tak se tady stane to, že vlastně se můžou dát do pohybu skutečně až miliony lidí, že dojde de facto k rozvolnění, i když za určitých podmínek, ale zkrátka toto může zásadně ohrozit vůbec naše celé zdravotnictví. A já myslím, že všichni vnímáme apely zdravotnických odborů, nemocnic a všech, kteří jsou v plné linii, který skutečně jednoznačně potvrzují to, že ta situace je vážná a že my ten nouzový stav potřebujeme, aby jsme udrželi aspoň tu pandemii v tom stavu,
jaký teď máme. Máme tady britskou mutaci, v Rakousku je už jihoafrická mutace, v Portugalsku je už brazilská mutace, ten vír mutuje, útočí, agresivní a umírají mladší lidi. Takže já znovu apeluju na všechny, aby minimalizovali kontakty. Dnes už to epidemiologické šetření hygienických stanic není o tom, že jestli někdo měl 15-minutový kontakt na méně než 2 metry, ta britská mutace přeskočí za sekundu, podle například i profesora Hela z iniciativy Sníh. Takže to jsou vážné věci a znovu opakuji, aby jsme byli všichni zodpovědní, aby jsme skutečně pokračovali a zkusili společně znovu se semknout a vydržet ještě nějaký čas, aby jsme společně tu pandemii překonali. My samozřejmě ještě k tomu očkování, věřte mi, že dělá maximum pro to, aby jsme získali co nejvíc vakcín. To je hlavně moje práce, abych se snažil získat tu vakcínu, tlačíme na Evropskou komisi, snažíme se získat ty antibody koktejly, ty látky, které by pomohly s lepším průběhem u těch, kteří jsou pozitivní hned na začátku, vlastně ty nemoci. Takže děláme maximum a je mi líto, že zkrátka se tato vážná situace stává vyloženě jenom politickým bojem ze strany opozice ve sněmovně.